Děkujeme moc všem, děkujeme moc, kteří jste pomohli nejenom tady přímo v Ostravě, ale v celé České republice a na Slovensku. Dokonce jste posílali, kupovali dárky i v Německu, Chorvatsku, v Anglii a ve Spojených státech. Takže prostě běháme a pomáháme. Ahoj, já jsem Jirka Kožušník z běžeckého blogu Prostě běž. A jak jsi viděla, měl jsem tu čest předat v Ostravě s emocí. Byla v tom opravdu emoce, částku 35 060 korun mamince Štěpánka, která s námi začala běhat v zářijovém kurzu a Štěpánek byl u toho. Jdeme se zaregistrovat tady v Ostravě. Dobrý den. Já mám jméno nebo co potřebujete? Kožušník, Kožušník. Eda, jo? Velikostrička? Jsem tady. Velikostrička, M nebo L? L, co nejmenší. Je tam šatna, jo. No. Poběhu dostáváte na stěně. Jo. Znamená to, že souhlasíte s pravidly běhu, jsou vystavené na stěně. Děkuju moc. Číslo máme. Proubík. Perfektní věc, perfektní věc. Kdo by to byl býval řekl před měsícem, že se nám podaří získat díky tobě, díky nám a všem příspěvek od 350 dárců díky nákupu multifunkčního šátku Prostě běž, praktického šátku Prostě běž a v různých barvách. A protože běhání a podpora těm, kteří běhat nemůžou, tak nějak k sobě patří, aspoň to je můj a doufám, že i náš pocit, tak celá ta naše předávací akce se uskutečnila na další charitativní akci, která se jmenuje a tradičně se organizuje už, myslím, po páté, Běh pro. A za tímto projektem stojí tři muži. A já možná vám pustím takové úvodní video, ze kterého já sám na úvod jsem byl velmi překvapen, protože jsem vstoupil do zákristie otce Vítka. No, podívejte se. Tady začala chodit do kostela Danuše Škrdová, která je vlastně maratonkyně, běžkyně a tak hodně nás jako kdyby strhla k tomu běhu. A Míša s Danuší se připravovali ke svátostem, takže se poznali navzájem a Míša taky poznal Honzu Vavříka. Honza Vavřík bydlí tady vedle kostela a má vlastně svalovou atrofii. A jinak pro všechny ostatní jsme v Ostravě, jsme v takovém moderním kostele, který se jmenuje Svatý duch. Svatého ducha a já osobně jsem tady byl před rokem a půl s naší komunitou Prostě běž a Bohdana mi tady o tomto běhu hodně vyprávěla, takže vy jste duchovní otec tohoto běhu. Ty jsi duchovní otec tohoto běhu a tady máme dalšího zodpovědného, který říká, že celý ten projekt vznikl u piva. Jak to vlastně bylo? No, tak jsme se hecli, dali jsme si pivo a řekli jsme si, že můžeme udělat něco jako navíc v tom životě. Pro a pak je tady ještě třetí, který se moc nehlásí do toho videa, ten je tam vzadu a o tom řekneme možná. Ahoj. Takže výborně, už se hlásí a ten běh vlastně už je letos po páté. Po páté, ano. A je to pro? Pro Standu. Pro Standu, Standa je... Jinak vždycky každý rok je to pro někoho, je to běh pro. V tomto roce je to pro Standu. Pro Standu. Standa v roce 2013 spadl z lešení z 10-metrové výšky a poškodil si velmi vážně mozek, taky do dlouhou dobu vlastně se nevědělo, jestli to vůbec přežije a úžasným způsobem i díky jeho manželce a dvěma dětem, tak se z toho vyhrabal. Dneska ten člověk už se postaví, chodí a dokonce začal znovu hrát na bicí, protože to byl takový jeho velký koníček. A dneska tady hraje i jeho kapela. Trošku za námi je to vidět. Já ještě musím prosím vás vysvětlit,
proč jsme v takové zvláštní pozici před během? No to já jsem to právě chtěl říct, já tady vstoupil do kanceláře a nikdy v životě jsem neviděl takový způsob úpravy vlasů. Prosím vás, protože mě holky za mnou vysvětlili, že čím méně vlasů budu mít, tím budu rychlejší. A tím, že mi přibývají roky a už to opravdu nenatrénuju, tak zkouším stále nové a nové finty. Jedna z nich je úprava mých vlasů, že tam zůstane co nejméně. Betty mi dělá aerodynamický tvar, takže prosím vás, to bude dneska fičák. Jinak, tady se běží pětka a desítka a je pravda, že to na mých běžeckých radách, na mém běžeckém blogu prostěběž.cz nenajdete. Tam opravdu stříhání ke zrychlení zatím není, takže uvidíme, jak to dneska dopadne. Ale jenom Betty zná ten tvar, který zrychluje běh, prosím vás, nikdo jiný. Tři duchovní otci běhu pro, v tomto roce běhu pro standu. A jeden z nich je opravdovým duchovním otcem v Ostravě Zábřehu. Prostě běháme a pomáháme. Jsem rád, že maminka Štěpánka převzala štafetu a předává ji dál do toho lednového kurzu. Za sebe a za Štěpánka poděkovat Bohdance, díky které jsem vlastně začala běhat a která mě seznámila s tím plánem. Díky ní jsem poznala i pár skvělých lidí, kteří začali běhat a nejen pro sebe, ale i pro druhé. A Edovi teda děkuji za to, co dělá pro všechny, kteří zažívají radost běhu a opravdu se cítí šťastní a pomáhají i druhým, kteří běhat nemůžou. A velice si toho vážím a ten projekt, který si tak rychle a úspěšně rozjel, je fakt úžasný. Ukápne slza. A doufám, že i se Štěpánkem se budeme společně účastnit zase pro někoho jiného. Všichni účastníci kurzu zdarma rozběhní se schůze za 28 dnů. 28 dnů běháme a hubneme. Břišní výzva. Můžou prostřednictvím nákupu praktických šátků černého, tmavého, růžového, žlutého, modrého, ale i zeleného přispět těm, kteří běhat nemůžou. Klikni si tady pod video na přímý odkaz. Prostě běháme a pomáháme. Prostě běž.